Tihle malí příbuzní satyrů milují tanec a v mnohém své bratrance připomínají. Nemají sice rohy ani husté ochlupení, za to voní po borovicích a čerstvé zemině. Nosí u sebe kožené brašny a dubové palice. Jsou hluční, živí a mluví jazykem satyrů, dryád, kentaurů i elfů. Někteří ovládají i tajemnou řeč druidů. Koredové jsou překvapivě schopní bojovníci. Hází kameny až na 100 stop daleko, bojují palicemi, srpy nebo holýma rukama. Ze svých vlastních vlasů dokážou během pár okamžiků uplést provázky. Ty pak používají k výrobě pastí, hlavně na pro ně důležitých místech. Mezi jejich nejzvláštnější schopnosti patří smích. 3krát denně mohou seslat kouzlo, které omráčí každého, koho nechrání bardův zpěv. A to není všechno. Koret má k dispozici i silná kamenná kouzla. Například tvaruj kámen, oživ kámen, kamenné dveře, roztříštění skály, přeměň kámen na bláto nebo rozmluva s kameny. Koredové netvoří uspořádaná společenství. Rodiny z jednoho klanu žijí odděleně, každá zhruba 5 mil od ostatních. Cizince moc rádi nemají, výjimku mají jen hraničáři, druidové a elfové. A i ti musí respektovat posvátný každotýdenní tanec koredů a nenarušovat jej. Kdokoliv tanec naruší, bude očarován a připojí se k nim. Pokud ho někdo neosvobodí, nebo koredové sami nepřestanou, tančící zemře vyčerpáním. Jejich kouzla jsou celkově velmi zvláštní. Často v nich hrají roli vlasy, nůžky a další předměty. Pokud jsou tyto předměty ponořeny do svěcené vody, promění se ve zlato. Jenže koredové se svých pokladů dobrovolně nikdy nevzdávají.